Hezké dobré odpoledne, dámy a pánové, přátelé. Dnes je 29. února a to je den, kdy v Brně startuje filmový festival Cinema Mundi. A to již po třetí. Teď bych vám ráda představila patrona festivalu, naši hvězdu, pana Boleslava Polívku. Já bych se ráda zeptala, to by možná i diváky zajímalo, jestli si náhodou někdy spočítal filmy, ve kterých si hrál. Nepočítal, ale jejich nepočítaně. Stovky. To ne, to určitě ne. To. A existuje mezi nimi nějaký nejmilovanější? No já nejmilovanější, teď já na Slovensku říkám, že to je Sedím na konáře, je mi dobré. V Izraeli říkám, že to je Musíme si pomáhat. Ano. V Americe řeknu Sám zapomenuté světlo. Ano. A tady, jelikož jsme v Brně, tak říkám Dědictví. A ne kurva Hoši Guttenberg. Město Brno se na letos k tomu festivalu postavilo tak, že si řeklo, že peníze nejsou všechno a proto místo peněz na festival poslalo mě, což si myslím, že je pěkné a je to vyjádření té nejvroucnější podpory, která může být. I dalším, kterého bych vám ráda představila, je dramaturg festivalu a je to pan Lukáš Skupa. Na festivalu je spousta zajímavých hostů. Už zítra bude svůj film uvádět makedonský režisér Vladimír Blažewski. Je to snímek Punks Not Dead, je to vynikající černohumorná road movie, která je mimochodem i v soutěžním výběru letošního festivalu. Pane režisére, pojďte také za námi. One of the reasons why we filmmakers make films is to get closer to people's hearts and minds. I hope very much that this film of mine, which is made in the in let's say geographically distant country of Macedonia, would manage to get closer and close to hearts and minds of people from Brno who are going to see it. Já považuji tento festival za zahájený. If you feel like showing what you can do, if you want certainty in your life, if you feel like sharing your leisure time with like-minded people, if you want to find new friends among the talented people of a great community, the first step on the path to the world of knowledge and culture, this is the place to learn, the place to be. Dobrý den. A víte, že čekají další? To budou výdaje. Ale splátky se dají kdykoliv odložit. A co když se Krpáček zase rozvede? Tak si výši splátek změní podle situace. Naše hypotéka se vám přizpůsobí v každé situaci. Přijďte se poradit. Akce. Jedeme. Máme ho. Topzin.cz, magazín, který tě unese. Vážení posluchači, přinášíme vám nejčerstvější zprávy. Festival Brněnský Lunapark se vrací do brněnských kavárek. Začíná již 15. března. I třetí ročník ochutná v nezávislých divadelních souborů nese pod titul Divadlo ke kávě. 26 nabitých večerů, 12 divadel ve 12 kavárnách. Po divadle vždy kapela v Brně a dobrovolně.